Dámy a pánové, já vás zdravím opět. Dneska jsme tady na té mašince, krmíme kravdobytek. Tak si to drobátko ukážeme, jak se s ním operuje. Je to samokrmící Boostriolies. Je skoro novej, když 2 roky asi starý už, něco už má naježdíno. Dneska zrovna na něm byl servis. Chtěl jsem vám natočit nástup ranní, dostupujeme jich 2:30 ráno na krmení, ale bohužel tento stroj měl dneska servis celý dopoledne, takže se vám to nemohl natočit. Se lehce zvedneme, dojedeme si nasypat nějaký minerálky ještě. Nasypeme pár pytlů minerálek do toho. Mícháme krmení pro mléční pro dojnice. Tady zapneme mod minerálek. Pouzneme si váhu. Nalupeme to tam. Jak přesně to tady je. Co máme tady? Tady je burfík. To je jakoby soda. Tak, tady to vysypeme na ten pásek. Ten vozí tu hmotu do toho vozu. A ještě k tomu byl je EnergiFit. To pěkně nalupeme. Pytel jako hovado. Tak. Vidíme. Tak. Se podíváme, jak jsme tady na tom zmlátem, úplně na hovno samozřejmě. Takže si vezmeme nožík. Řízneme si to. Plachtu si řízneme. Někde až tak tady. Tak. Samý na druhé straně tady. Srulujeme. No zrovna vadí ta lopatka tady. Tohle se nenatáhnout. Tak. Tak to bychom měli. Teď si dofrézujeme zbytek fůry. Rukávky. Váha nezaregistruje takhle malý váhy, takže si to odklikneme, jakože jsme to tam nasypali. Tak. Překlikneme si na mláto. Zvedneme se. Si mod frézování. Vyjedeme si kabinkou nahoru. To je taková rozhlednička tohle. Dáme si pás a frézu. Odpauzneme váhu a jdeme na to. Naparkujeme. Sledujeme váhu, kolik nám tam toho skáče. Co ho pojedu. A zase ještě 200 kilíčko. Tak jak takhle bejt. Ještě 100 kilíčko, tak si takhle
přikrojíme lehce. Tak. Dobré, vypneme si to. Čistíme. Tak, teď si vezmeme senáš, respektive žito. Nějaký běnec po kolegovi. Jak tady dáno je to staženým, tak je to tady takový, to, tak si to zapneme, odpauzneme. Pustíme se dolů. Najedeme si sem do toho párkrát. A tam pěkně, pěkně nám to tam lítá. Tak. Sáme ještě štít takhle. Tohle je paráda, tady u toho vozu nepotřebujete žádný nakladač, prostě takhle si parádně naberete, kolik potřebujete, co potřebujete a je to fakt pohodička. Tak ještě přičuchneme lehce. Dáme na loužce. Tak, jak to bude vypadat? Tak, dobrý. Si to odklikneme. Teď si dobereme tu siláž na to. Vám, že něco uvidíte taky, no. Uvidíme potom, co z toho zajde nakonec, no. Tak co uneme, vidíte, ve voze se nám to pěkně mixuje. Pěkně se to furt míchá. Tady je pozor vak za náma. Tady začneme asi tady od té stěny. Tady něco už se bralo asi. Se si takhle přejedeme ještě. Se srovnali. Si to odpauzneme si, snížíme se pěkně břitem na zem. Jo, najedeme si k tomu pěkně. Jdeme si na fresku a jedeme. A pěkně takhle frézuje. Vidíte, za náma to pěkně lítá do vozu po tom páse parádně. Aby se nám ta váha nerozvadila. Máme tam přes 4 tuny. Nakrmíme tím 3 sekce. Tak se nám to pěkně mixuje. Necháme to teď chvilku mixovat. Tak jo, s kabinkou
si jedeme dolů pěkně. Tak, a jsme na zemi. Vidíme si tam trojkovec. Do vrátek, ale necháme to zatím před ještě. A já si dojdu hodit žlápky a pak se vám teda ještě ozvu. Tak se zatím mějte. Tak já vás vítám zpět. Vydáme se teda pomaličku do Maštálky. Tady si přešaltujeme. Přepneme si to na vyskladňovací režim. Mašinka si sníží otáčky pěkně. Zvedneme se. Otevřeme si okenicu a můžeme jít dovnitř. A musíme opatrně, protože opravdu je to tady tip-top. Jakože hodně tip-top. Si odpouzneme váhu, musíme to sledovat, kolik bude čítat, zapneme si pásek, otevřeme si šoupátko a můžeme jet. Tam jí tak 2,8, musíme to nějak hlídat, aby to bylo nějak rovnoměrně rozsypaný a nějak rozumě to vyšlo. Jdeme. No, ještě tak pomalý kousíček tady odplivnu. Tak na hloučce. Tak, jsi dobrý. Pauzneme si váhu. Vypneme si pás. Jako hodně těsně, no, s tím krmákem prostě tady v těch Maštalích je to prostě natěsno. Tady člověku se přijde, že se sem ani nevejde, ale jako vejde, no, ale je to takový pak tip-top. Tady hodíme rotaci. Zatáčí tomu všechny čtyři, takže se otočíte de facto na místě. Pás, otevřu šloupátko, už je to pěkně vítá.
dneska, tak se rozjedu. Zavřu takhle, tak já se dozadu lehce otevřu, krmíme pozadu pěkně. Drobátko. Tak, dobrý. Dí si pauzičku. Je to pěkně rovnoměrně. Sypaný, to je paráda, dobře umíchaný to vypadá i. A pauzneme a zbytek přijde sem. Koupě. A můžu jí valit. A když krvím tu poslední sekci, tak už si to jako otevřu víc, už mám tu jistotu. To nevylítá nějak rychle, že mi to vyjde. Tady se pozor, drcátko. Zavřeme si to. Zavřeme si ukenicu. Tak. Vynulujeme si váhu, aby jsme to měli přesný. Jícek, tak si zapneme klimu. Takže teď budeme krmit sexy kožlí 5-6, 1300, to je skoro i moc. To je skoro i moc, možná to sundáme drobet. Tady si hodíme 60, asi tak nějak. Těch 200. Dáme na tu 5 a na tu 6 dáme těch toho litra. No. To by mohlo být. Otevřeme si recept a jdeme na to. Konzdírky ven.
to je fakt na hovno, úplně těsný, ten jsem si ještě škrtnul lehoučce. Tak, zapneme si frézováníčko, jedeme kabinkou nahoru. První vždycky nabírám seno, šrot, minerálky, mláto, senáš, siláš. Zapneme si pás, odpauzneme si ten recept. To seno se tady nabírá docela na hovno tímhletím aparátem. A to musíte tak jako najíždět. A to takhle vždycky pěkně něco vezme. V tom nějaký šutry zase. Vypadla nějaká hýba, jak se nelekejte, to je občas kamen, co tam je. Tady to vzalo pěknýho bagoušoura. Další přísada bude šrot. Pěkně to tady v tom počítači je nahraný a de facto píše vám to vždycky kolik od čeho brát, pěkně v jakém pořadí. To je všechno nastavený kusama dobytka, pro kolika kusů to je rozpočítaná ta dávka a musím si tady to obořil. Tak. A jedeme dolů. Jdeme se, až nechytneme vřitem. Si sem pěkně pod ten podjížďáček. Takhle. Pauzneme, zrušíme fixung a jdeme si to zaprout. Pausem to. Tím píčkem zapneš a ono to tam pěkně jde. Tady tak můžeš vidět, jo, teleskopická fréza, potůrek, pásek nahoru, tady to vlastně fedruje do toho vozu. Tady máš pás, který to vyskladňuje, tam se otevře to šoupě a pěkně to z toho padá, když neky to honí ven. Jo. Zčekneš váhu a my vidíš, jak ty kila pěkně ubývají, teda nevím, jestli to vidíš, teď uvidíš můj pitomej odraz možná tak. Jinak tohle to je ono, ta mašinka, no. Je to dobrá prácička s tím, no, když to funguje teda. Samá elektronika už, takže se to občas sere, ale jináč je to parádní stroj. Na nás byl lítat ten bordel. Tam to je, už to tam je, samozřejmě to drbe přesypem. Tak, vypne špíček. Tak. Takže tady vidíš, tak už se mi to odkliklo ten šrot a už mi to tady dal recept minerálek, který tam mají přijít do toho vozu, jo. Takže si to odpauzneme a sjedeme si pro ty minerálky. Dáme si cestou mixung, jak to pěkně mixuje. Vám, že to s
stínu otočit, dobíjet do vrání ty fůry, vypadá to, že se mi baterka blíží ke konci v kamerce, tak uvidíme. Zadneš si drobet frézu, zapneš si mod minerálek, odpauzneš, kolik kilo tam má přijít. Hop. Co to tady dělá? Dobro, to do toho nějak šlehá. Já naleperu to se, no. Tak. Namrskaný zase. Ono prostě. Jsem magnitůlek. Si to tam sypeme do kvělíčku. Ale to je takový bajvok, ale člověk tak nějak už ví, kolik je to kilo. Takhle to tam mrskneš. Tak. A takhle furt do kolečka. Fůrka za fůrkou. A i ta dává, to nezaregistruje, jak to odklikneš jenom a teď si vezmeme mláto. Si tu trojku, jenom dvojku. Zapneme si mod frézování a jedeme hore. Tak. Zapneme pásek. Spustíme se pěkně dolů. A jedeš nějakých 200 kilo, tak do toho nebudeme moc zajíždět. Máznou to rameno, skřípe to jak stará kurva. Tak. Tak odklikneme. Senáž si dáme. Je to neštipíček, tak k tomu jenom přičuchneme. No a máme to tam. Co baterie? 20%. Takhle si to začistíme lehce. Tak. Vememe tu siláž ještě. Jinak k tomu, jak se to dělá, všeobecně ten gravín je rozdělený na sekce a krmíš to po sekcí. Každá sekce vyžaduje prostě jiný množství těch minerálek, jiný množství toho mláta, jiný množství té kukurice. Všechno se odvíjí podle dojivosti těch krav. Je to prostě takhle porozdělovaný a podle toho se to krmí ty sekce. No. Podle toho tam... Třeba jedna fůra je menší, větší, záleží, kolik se cítím, krmím a jak to vypadá. Tohle to tam pěkně sviští. Ještě 200 kilíčko. Pláteček. Jenom až malinko. Tak. Je to tam. Z toho vyjedeš pěkně.
povypínáš, si jdu dolů, začistím. Koukám, že ta baterka je opravdu malá, takže se s váma asi budu muset už rozloučit. Tak, dáme si pauzičku. Tak a máme zase naprezovanou, další fůra připravená, teď se to chvíli pomixuje. Samozřejmě čím díl to mixuješ, tím líp. Záleží, kolik máš času. Ale je třeba to vždycky pořádně rozmixovat, no aby opravdu, když tam ty kusy sena jsou ještě velký, jo, to musí ještě chvilku mixovat, no. Tak jo, to by bylo pro dnešek vše. Určitě vám ještě krmení natočím, protože jen tak jako stroze jsem se k tomu dostal, tak jsem něco natočil malinko. Měl bych na tom krmáku se teď občas zase pohybovat. Určitě se můžete těšit i na další videa z rostlinné výroby, sběr slámy a takový ty práce i na velkém traktoru. Do budoucna teda ten postřik, které je mojí prioritní prací. Takže určitě se máte na co těšit, doufám, že se vám video bude líbit. Je to teda takový testování, jo. Viděl jsem třeba, že z toho krmení nikdo nic moc nenatáčí, takže jsem to chtěl vyzkoušet, když jsem se k tomu dostal. No, ani nevím, jaká bude kvalita videa, zvuk, ale prostě je to takový test, berte to jako test. Určitě budu rád za nějakou odezvu, jakoukoliv, co mi k tomu povíte, jak to vypadá, jestli je to koukatelný nebo není. Těžko říct. Tak jo, tak se mějte fanfárově a zase někdy se uvidíme. Čau, čau.